Ocenění regionální potravina Libereckého kraje roku 2023 v kategorii masné výrobky tepelně opracované získal výrobek Tlačenka od střední školy hospodářské a lesnické Friedland. Tak, střední škola hospodářská a lesnická Friedland je školou multioborovou, která nabízí více jak 23 učebních nebo studijních oborů. Jsme školou, která disponuje řiznickou dílnou, školní pekárnou, školní farmičkou, výukovými pozemky a naším hlavním motem je, že si na praxi nehráme, my ji skutečně děláme. Ocenění regionální potravina získala naše učňovská tlačenka, kterou vyrábíme s učněma na našem učňovském středisku. Vyrábíme ji vlastně z vepřového masa, buď plecí nebo kolen a vařených vepřových kůží. Maso nejprve vaříme hodinku, hodinku a půl, a potom se nakrájí na a 2,5 cm kosky, přidají se vařené mleté kůže, přidá se vývar a tlačenky se dochutí pepřem, solí, majoránkou, novým kořením, zázborem. Maso na tlačenku nám dodávají místní zemědělci a farmáři. Naši tlačenku lze zakoupit na naší učňovské prodejně v centru Friedlandu.